Dneska jsem natáčel celkem asi 15 nožů. A tohle jsem si z pochopitelných důvodů nechal úplně nakonec. Protože to je... To jen tak do ruky nevezmu ani já. Nádherný Bowie od Bark Riveru. Nástrojová ocel A2 Tool. Černá mikarta. A zrovna jsem si dneska postesk v aktualitách, že je málo velkých a použitelných, v praxi použitelných Bowie. Od té doby, co skončil Colt, tam byly ty 440-kový velký Bowie, těch tam bylo poměrně dost, některý byly i z Damašku. Deli použitelný, nebyl to samozřejmě žádný zázrak. Ale tohle po Condoru, který vyšel s velkýma Bowie z 1075-ky, uhlíkovky, tak tohle je úžasný. Bark River, toho má teďka v nabídce trošku víc. Teddy Bowie a tenhle ten Shining dělají, tuším, ve dvou velikostech. Moc mě potěšilo to pouzdro. Nejenom, že to je asi první černý pouzdro od Bark Riveru, co já mám v ruce, co vidím, ale tady je to klasický možnost změny. Takhle to máte se závěsem a dá se to vytáhnout velmi snadno. Všechno funguje a nasit ho jen tak za páskem, zajištěným tím kolíčkem, to je fantazie. To je snobárna nejtěžšího kalibru. Paráda. To se mi hrozně líbí. Řešení už jsem viděl, už někde tuším bylo takhle, ale tohle provedení nemá konkurenci zatím. Opravdu krásný kousek. Impozantní a respekt budící velký Bowie.